Číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách strana 1 cvičení 3 Přečteme si zadání Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. V prvním příkladu máme porovnat 50 se 70. 5 desítek, to je 50, 7 desítek 70. 70. 5 je menší než 7, čili 50 je menší než 70. Můžete se o tom přesvědčit za pomocí nějakého znázornění, ale také se o tom můžeme přesvědčit na číselné ose. Najdeme si 50, zde, najdeme si 70. A číslo, které leží na číselné ose více vpravo, je vždy větší. Čili tady mohu napsat, že 50 je menší než 70, nebo že 70 je větší než 50. Rozumíme? Tak si to zkusíme ještě na tom následujícím příkladu, kde máme porovnat 100 s číslem 60. Najdu si 100 najdu si 60, vidím, že 100 je daleko více vpravo, můžu zapsat, 100 je větší jak 60. Takže vrátíme se do cvičení a jdeme na to. Tak, tohle to jsme porovnali, 100 je větší než 60. Tak já budu přečítat, co máme porovnávat a vy říkejte, jak to bude. A budu rád, když budete říkat pouze správné výsledky. Porovnejte 50, 20. 50 je větší. 40, 30. 40 je větší. 70, 70. Rovná se. 100 porovnáme s 10. 100 je větší. 20 porovnáme s 30. 20 je menší než 30. 10 porovnáme s 60. 10 je menší než 60 50 porovnáme s 50 to se rovná Takže myslím, že jste to řekli všechno správně, není zapotřebí dělat společně ještě druhý a třetí sloupeček, protože to zvládnete jak sami.